Takže jsem tady s Petrem Šmídem, který pracuje momentálně v Linci a je to cestovatel a i dobrovolničil. No, čau Peťo. Ahoj Vašku. A já se tě teda rovnou zeptám, já vím, že jsi byl v Nepálu, už je to delší doba. Je to tak, je to tak. Proč jsi jakoby rozhodl do toho Nepálu jet? A hlavně proč jsi tam jel sám? Jo. Tak já v podstatě jezdím nahory od nepaměti. Mě k tomu přivedl otec a už od malého dítěte jsem byl každý léto hodně na horách a snažím se doteď být každé léto aspoň týden někde v Alpách. No a vždycky pro mě bylo velkou výzvou vidět Himaláje a vylézt nějakou zajímavou horu v Himalájích. A zároveň mě hrozně lákala Asie a cestování v Asii. A poznávání v podstatě jiných než euroamerické kultury, takže jiných kultur. No a to byl v podstatě, tahle kombinace mě přivedla k tomu, že jsem se rozhodl, že do toho Nepálu pojedu. A proč jsem jel sám? V podstatě z jednoduchého důvodu, že ve výsledku jsem mohl jenom jeden jediný termín a nikdo jiný nemohl z mých kamarádů, ale musím říct, že to vůbec nebylo špatný a naopak to bylo ohromně obohacující, protože cestování sám má něco do sebe. Ono, zrovna třeba ten Nepál, já bych řekl, že tam se schází baťuškáři z celého světa, cestovatelé, a ti se už z principu rádi kamarádi, ale Katmandu to je snad cestovatelská seznamka. Takže já jsem se sám vůbec necítil, naopak mě to dávalo tu možnost, že jsem mohl se připojovat k různým lidem, strávit libovolný čas, kde jsem chtěl a tím jsem se právě zase naopak s mnoha lidmi seznámil, i s místními a bylo to moc fajn. Možná úplně nová zkušenost, ale vůbec nešpatná a řekl bych v mnoha ohledech i lepší. A byl jsi tam s někým, jakoby cestoval jsi tam s někým, nebo jsi spíš někoho jakoby potkal a potom se zase rozdělil? Já jsem se vždycky s někým potkal a rozdělil. Třeba já jsem se potkal s nějakou skupinkou už v letadle a s tou jsem potom, já jsem v Nepálu šel potom na nějaký trek a na nějakou vysokou horu. Takže s tou skupinkou jsem potom strávil část cesty. No ale pak jsem se zase potkal s jinou skupinkou a zase jsem strávil jiný čas cesty s nimi a poznávání třeba okolí Katmandu, takže úplný mix. A odkud byly vlastně tady ti cestovatelé? Z celého světa. V podstatě někteří byli z Ameriky, někteří byli z Evropy, z Holandska. Strávil jsem několik pěkných dní z Čechy a i z Poláky. Bylo to moc fajn. Super. No. Hele, a co tě tam teda nejvíc překvapilo v tom Nepálu? Co mě nejvíc překvapilo? No, upřímně řečeno, každý den je plný překvapení. On totiž Nepál, tím, že je to úplně jiná kultura a jiný způsob žití, tak je překvapující. V podstatě každý den je co poznávat. To bylo hrozně fajn. Možná překvapující je, že všechno mě vyšlo podle plánu. Ale je to odlišná kultura a možná i proto stojí hodně za to cestovat. A já vím, že spoustu cestovatelů cestuje do různých rezortů nebo třeba do nějakých velkých měst, se podívat na nějakou architekturu a podobně, na západ, ale já si myslím, že je ohromně obohacující je třeba právě do té země, která je jednou z nejchudších na světě. Je tam úplně jiná kultura, není tam křesťanství, funguje to úplně jinak. Místo, jak jsme zvyklí, že třeba my jedeme do práce autem, tak tam do práce někdo jde třeba 3 dny pěšky, protože tam není ani silnice. Je to úplně jiný a právě to je možná obohacující. Vůbec ne ty výdobytky moderní civilizace, ale právě ten pohled na úplně obrácenou stranu. A co třeba lidé? Jsou tam jakoby stejní nebo jsou třeba přívětivější, jak jsou chudší? Nebo... Na mě působili hrozně fajn. Vždycky měli spoustu času, byli přívětiví, samozřejmě člověk tam nežije, ale to co za tu dobu jsem tam chtěl poznat, tak to byly veskrze pozitivní zkušenosti.
I v Nepálu, já jsem projížděl i Indii, i v Indii hrozně, hrozně fajn. A právě naopak, možná i ti lidi z těch slamů, oni jak nejsou díky tomu stresu, že do práce, z práce, mají ten čas organizovaný jinak, tak naopak jsou otevření s tebou strávit hrozně pěkný chvilky u čaje třeba. Jak dlouho jsi tam byl vlastně v tom? Já jsem tam byl v podstatě na cestovatelské poměry velice krátce. Já jsem tam byl ani ne 4 týdny a naplánoval jsem si toho právě hodně na ten čas, ale to, jednak se mi to, naštěstí se mi to podařilo stihnout, ale pravda je, že cestování do těchto krajin vyžaduje ten čas právě kvůli tomu, aby člověk mohl vychutnat, jak ten čas vnímají i ti místní, že právě stráví třeba celý den u toho čaje vykládáním si. To je super. Potkal jsi tam nějakého zajímavého cestovatele? No, cestovatelů je tam zajímavých opravdu spousta. Jak říkám, Katmandu je úplně cestovatelská seznamka a jsou lidé, právě jsem se potkal hodně lidí, kteří právě cestují třeba celý rok, nebo jsem potkal jednu holku z původně vlastně ze Slovenska, žijící v Americe, která udělala cestu kolem světa a protože se jí to tak ohromně líbilo, tak si řekla, že udělá ještě jednou. To je super. No, hele, a kolik jsi bylo? Vlastně v té době, když jsi tam byl. Kolik mě bylo? Já mám dojem, že mě bylo 28. Ale a co jsi odtamtud jakoby odnesl teda? Dalo ti to něco jakoby, a kolik ti to stálo taky? To mě zajímalo. Rozhodně. Tak nejdřív, co jsem si odnesl. Odnesl jsem si jiný pohled na svět a pro mě to vlastně byla i první cesta do jiné než euroamerické civilizace. Takže ten střet s tou kulturou mě ohromně otevřel oči. A vlastně to doporučuji úplně každému. A skoro bych řekl, že by to mělo být součástí základního vzdělání. Se podívat na druhý konec světa. Protože my jsme tady ve svých kolejích. My tady vidíme, jak všechno funguje podle našeho. A vůbec si neuvědomuje, že něco může fungovat úplně jinak. A hlavně Asie. To je obrovský otvírák. Nepál je nádherná krajina a vlastně to poznání, že život může fungovat úplně jinak a my v podstatě, že žijeme ve velkém luxusu, to bylo asi to největší, co jsem si odnesl. Super. Hele, já se teda přesunu vlastně k tomu druhému, co jsi mi říkal, že je docela zajímavá věc, a to je ten oblouk v San Marie de Queens. Já bych právě řekl, ani sám to nedokážu přesně vyslovit. Mm-hmm. San Marie de Queens. Je to kousek od Grenoblu, vzdušnou čarou asi 20 kilometrů. Jo. Šlo o dobrovolnickou akci. Vlastně projekt byl následující. Záměrem bylo přilákat jakoby turismus do nějaké francouzské vesničky, která je v nádherné krajině. Ale oni to udělali velice zajímavým způsobem. Oni vyrobili oblouky, asi takhle velký, takový kovový. A vyrobili jich strašně moc a poslali to do celého světa. No a lidi na celém světě v podstatě mohli na to cokoliv napsat. A kromě pozdravů, co tam lidi napsali, tak tam spousta lidí napsalo své příběhy. A tady tohle se na to vlastně napsalo nějakou speciální chemickou, nějakou chemickou procedurou, že se to ve výsledku do toho vyleptalo, takže je to trvanlivý. A těch oblouků je strašně moc a těch životních příběhů je teda tím pádem strašně moc. A z těchto malých oblouků se potom vytvořil jeden ohromný velký oblouk, který je vlastně ve skále. A dá se tam po něm lézt. Jsou tam takové cestičky, člověk, je to teda hodně příkrý, ale dá se tam lézt a člověk si může listovat tady těma malýma obloučkama a čistit ty příběhy a pozdravy z celého světa. A ten oblouk v té skále je opravdu obrovský a jak na něm září slunce, tak se leskne a je to vidět opravdu z dálky, je to moc pěkný. Jak se k tomu dostal vlastně? Dostal jsem se vlastně přes kamarády, kteří už dobrovolničení dělali. A já jsem si říkal, že bych někam chtěl vycestovat a plánoval jsem co a nevěděl jsem. A oni mi tohle doporučili a musím říct, moc jim děkuju, protože to byla vynikající zase zkušenost.
Protože to dobrovolničení, to má něco do sebe. To nejenom člověk, že pozná novou krajinu, protože někam jde dobrovolničit třeba do ciziny, ale to, že se tam sejde skupina lidí, kteří pracují na jednom projektu, pracují tam každý den společně a mají stejný cíl, a zároveň jsou ti lidi ze všech koutů světa, tak to je zase úžasný způsob seznámení. A člověk si najde opravdu dobré kamarády. Já vím, že potom z téhle akce, která trvala asi zase měsíc, nebo jenom naše účast tam trvala měsíc, tak se zase vytvořilo spousta skupin, které si potom řekli a pojďme, jako už jsme teďka kamarádi a prožili jsme těžké chvíle tady při stavě na skále, pojďme teďka cestovat dál, takže vím, že spousta z nich potom cestovalo ještě další měsíce společně dalšími zeměmi. Super, to jsi byl teda tehdy ještě v Česku. Brně. Jo, to jsem žil v Česku a byl jsem student a doporučuji to všem studentům, protože jak je teďka populární Erasmus Sokrates na vycestování, tak já bych řekl, že tohle je možná ještě lepší. Je to nějaká organizace, která se jmenuje INEX, je to evropská organizace, je to vlastně Evropou podporovaný a má to smysl. Člověk se podílí na něčem, co je pěkný, smysluplný, zároveň pozná nový lidi, novou zemi a je úplně super, že jakožto dobrovolník je člověk hrozně dobře přijímaný i vlastně těmi lokálními, protože vlastně jim pomáhá s jejich projektem. Takže vlastně i v té oblasti ti lokálové nám vlastně ukázali ty zákouti a ty kouty, půjčili nám chatu, vodili nás na hory, účastnili se akcí s náma. Jo, bylo to hrozně fajn a myslím, že to je možná tím největším přínosem tady těchto dobrovolnických akcí. Jak dlouho jsi tam byl vlastně? Já jsem tam byl necelý měsíc, ta akce, vím, že ta stavba toho oblouku trvala, nevím kolik čistého času, ale vím, že několik let, protože jsem tam ještě 2 roky poté jsem se tam byl podívat a ještě to stále nebyl hotový ten oblouk, protože je opravdu obrovský. Takže to trvalo opravdu několik let. Ale už je hotový, už se na to můžou lidi podívat. Petře, co plánuješ v budoucnu? Máš nějaký plán, nějakou cestu nebo něco? Co plánuju v budoucnu? Jo. Já jsem otec, mám 2,5letého syna a čekám dalšího syna. Takže teďka velké cesty úplně v dohledu nejsou. Nicméně, právě až budou synové trošku větší, tak rozhodně s nimi chci cestovat a rozhodně je chci přivést k horám, tak jak mě přivedl k horám můj otec. Super. Peťo, tak děkuju moc za rozhovor. Taky děkuju. A měj se teda pěkně. Taky se měj pěkně. Ahoj. Čau.